Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršafina, pojďme na Eška Špekukus a pojďme konečně na Českom. Tak je na čase to trošku začít mrskat, tak pojďme na to, dáme 3 minutovky, dáme hrát, není co řešit. A pojďme na mrskn, tak pojďme rychle, na cokoliv bude, máme Francii, dobře, dáme se E7, tady se to dá hrát samozřejmě hodně. Vzpomínat, jak to vůbec hraju, dobře, C5, to je ta hlavní lajna. Tak a dobře, tady kůň F6, on půjde asi E5, já půjdu kůň D7, tak. A já zkusím B6, jo, tady hraju teda normálně, ale i toto hraju, tady je motiv se A6. A já už si ty varianty trošku nepamatuju, ale to nevadí. Jo, idea vyměnit toho střelce, proč ne? Tak A5, jo, chceme ho stejně vyměnit, tady toho střeláka. Takže proto hrajeme A5, tady je A4 dobré zahrát, hrát to potom na tu díru na B5. Tak, dobře, jdeme se A6, když to sebere, tak to seberu koněm. Tak, on hraje tam tím koněm. Dobře, tak já půjdu H5. A já tady na F4 si zahrát G6, jo, už postavit takovou pevnusku. Dáma C8, jo, a tady nemá prostě F5. Dáma C8 potom chci hrát, to půjdu určitě. On to asi dřív či později vezme, já toho koně už budu dávat na C6, abych tlačil na toho pěště D4. Tak a kdo první, to je taková trošku skoro hra, kdo první, ale jo, jako já s tím problém nemám, na C5 to mám kryté, takže proč ne. A co dále, nevím, jestli A4, on chce zahrát G4, můžu i C4 někdy sebrat na D4, možná, nevím, jo, pojďme kuň B4, to je dobrá figura, on si to asi pokryje. Tak, akorát se stalo, sebrat to můžem, proč ne, a půjdeme sem, bacha na věž C3, já mu tady visí dáma, jo, jasně. Tak, no já půjdu takhle, teď uděláme umělou rošádu, jo, on jde G4, dobře, dobře, tak tady teď ta věžka se tady hodí. A ten kůň tady nestojí úplně nejlíp, možná ho můžeme převést. F5 zatím není hrozba. Dobře, já půjdu kůň B8, ten kůň, nevím, jestli to na to kůň, což je tak skvělý tah, protože, ale já nevím, no F5 může, no, tak tomu stejně nezabráním, on se tam teda připravuje na F5. Kůň C6 mě tam může trošku dávat vazby, no OK, toto je hrozba, jasně. Tak toho koně zkusíme, já nevím, no, možná tím koněm zacházím blbě úplně. Na F5 to prostě dvakrát seberu na tom F5, no tak co už, že jo. Nevím, jestli toto teďka hraju dobře, jo, já ten kůň, jo, kolik mám, minutu 45, jo, času je docela dost ještě. Tak, jako toto mě láká, tam tou dámou vlítnout nějak, dobře, zkusíme dámou sem, ještě C3, si furt ta dáma. Tady nemůžu na ty pole, můžu na A2 možná tou dámou, možná král E8, aby ten král mohl, jo, když by ta hra je potom F5, tak ten král bude na D7 stát, možná král E8 potom. Tak věž C3 není hrozba, tak půjdeme sem, půjde možná tak. A nebo on už je to F5, jasně, už je F5. Dobrá, to sebereme a tady budeme šachovat toho krále. Jo, tady ho budeme šachovat, on přestaví koně, jasně, a teďka F bere E6 je hrozba. To je hrozba a docela nepříjemná teda. Dobrá, tak budeme utíkat, no. Kdo uteče, ten vyhraje. Ten kůň, no, možná jsem to tady zadrbal, ale nevím, no, je to takové prostě. Jsem vědav, jaké má elo, pak se podíváme, že mi přijde, že hraje velice dobře, jako, nebo jako silně. Asi jsem si toho koně neměl tady takhle dementě dávat, ale stalo se. Jo, teď bych byl raději, kdyby byl kde. Trošku problém v té Francii je vůbec s těma jezdcama, obecně tady s tímto jezdcem. Tak, dáma B3, proč ne? No, nebo já půjdu hned král D7, B4 by mi nemělo vadit. Já půjdu hned, jo, můžu i věž F8, jo, ale mám minutu, tak musím trošku zrychlit. Ten kůň nás může jít, jo, tak já půjdu do koncovky, možná nemám, jo, ale toto je takový put.
Dobrá, půjdeme tak. Teď rozvím se bratu. Dáma F1 může být tah. Dobrá. Dobrat na B2. No, B2 to asi není špatně. Já teda půjde kuň F4. Ne, ne, vlastně ne. No, to je jedno. Nebudu se tady trápit. Tak, dobře. Teďka na B2 určitě dobereme. Jo, počkám, půjde kuň F4. Jo, tady ještě visí. Dobře. Kuň bere D5 mě trošku vadí, ale dobře, já půjdu tak. No, teďka hrozím sem. Kuň F6 to doberu. Mám 20, mám pár sekund, jo. D5 může teďka, to je silný tah, no. To zahrál správně. Máme pár sekund, sakra. A to asi remízu, já nevím, jak to mám hrát teďka. OK, ale to se schválně podívám, že ten soupeř to hrál fakt silně, hodně silně. A jo, tak on měl elo stejně jako já, no, OK. Tak, takže dáme novou trojminutovku, dejme na mrzkn, tak, pojďme E4, nějaký gambit tam prdnem. Tak, dobré, máme mora gambit, super. Tak budeme normálně vyvíjet figury, tak někde něco obětujem. Tak ne, že bych to maráka nějak uměl, jo, tak se to hraje nějak dáma E2, že jo, když D1, prostě taková šablona nějaká. A tak asi, že jo, a pak když C1 se to nějak hraje. A tím ta šablona za chvilku pro mě bude končit. Já ty motivy neznám tady nějak moc, jako trochu, jo. Tak, tady se někdy obětuje nějak figura, ale tak dobře, já ještě počkat, jo, na F3 mi to nevadí. Dobrý, tak já uhnu, jo, když C1 tam pak dáme. Tam je nějaká oběť někde, ale já to tak neznám prostě, no. Teďka na CC6 určitě kuň D5 je motiv, to tam prdnem. To je určitě v pořádku, jo. No, a já i takhle, já trošku zpomalím, jo, ať tady na CB5, jako na ED5, ED5, CB5 mám, dáma bere B5, to je docela důležitá věc, jo, teda, jo. Tak, dobře, tady se zamyslí, a takhle, tak dáma bere F3, jasný tak, jo, to je jasný tak, a on stojí blbě, podle mě, jo, tady. Kamaráde, a tady ti to visí, ne, na tom C6. To stojíš úplně dementně, dobře, tak. No a tady se chvilku zamyslíme, pozor, nějaký tah věží. Pojďme chvilku počítat se do 6, tady můžu zahrát. S A4 udělá rošádu, se F7, krále F7, tak se do 6 sebratou pěšce. Třelec bere D6. Já bych tu chtěl jako víc té pozice, ale nějak nevidím teďka. Možná tu něco je a něco mi uniká. To je takové trošku měkké zahrát tady se do 6, ale to, já tady nic nevidím prostě. Možná ji může rošádu udělat. No tak mám 2 minuty, tak budu mít. No a teďka právě věž C8, dáma C8 na věž E1 však může i představit střelce. Já tam prostě nic nevidím. A tam je SF7 ještě, ale to uhne králem. To je takové celé, počkat, ale já můžu zahrát sem věží, to je mazané, já můžu zahrát věž E1 šach. A na E7 sem věží. Na dáma bere F3, to doberu na E7, to by byla dobrá redakce. Počkat, já si to ještě spočítám, dáme ty šipky pryč, šach, sem. Visí to, tam to hrozí, dobře, tak já to zkusím. Dobrá, zkusme, jo, věž E1, zkusme, jestli to hraju blbě, tak to hraju blbě, to je pohoda. Jo, a teďka tak půjdeme, visí dáma, jo, a visí toto. A dáma bere F3, právě on ten král tam bude úplně dementně postavený. Když on bude mít věž E8 potom, teďka musí jít sem a má věž E8, jo, to má kliku, že má věž, no E8. Ne, vlastně nemá, to padne tento pěšec. Jo, tak to stojí už na prohru, ale abych to, pozor, mám minutu 20, jo, trošku jsem zvolil ten luxus, že jsem do toho čuměl, trochu víc, než jsem asi měl, takže teď je otázka, abych to zvládnul, jako stojím na výhru, jo, ale není to samozřejmě easy technicky vyhrané, to je nutno si říct, že není. Dobrá, tak to si pokryju. A karlíka bych měl nějak vystartovat potom. Tak, dobře, tak uhnu.
Tak Karlíkem, jak jsme si říkali, jo, tady není co řešit, vystartujeme Karlíkem H4, aby tu věžku omezil. Tak, F4, proč ne? To vzít nemůže, tak, teď tím střelcem odejdeme. Omezu toho koně. Tak. Král G3 potom půjdu. H5, CG6, proč ne? Dobře, seberu to. No, možná jsem neměl, no. Ale je to volné, je to volné. Škunce ještě mi tam může upgebovat, no a možná, no to je jedno. Tak, půjdeme sem tím střelcem, určitě. A můj cíl je, on půjde kůň C4. Nešel, tak pokrýte, toto je důležité teďka. Tak a teďka já jdu pro toho pěšce. Na A3, ať si dobere, tak. A já potřebuji dobrat toho. A vidíte sami, mám 45 sekund, jo? Je to takové, že musím hrát fakt rychle. To já to ani nebudu teďka moc komentovat, jo? Já prostě musím toho prosadit rychle do dámy. Krále musím zabrvdit, já nesmím, aby se ten král dostal moc. Tak, půjdeme sem určitě, narušit souhru těch figur. Jo, může jsem tím králem, to je trochu smůla. OK, to jsem nechtěl, to jsem zahrál blbě teďka. Jsem právě přesně nechtěl, aby se stalo, dobře, já byl, a ještě toho jsem, a teďka hraju blbě. No, mám 28 sekund, ještě toho střelce jsem tam nechal. Tak, teď mi pohrozil matem. A výborně. Tak samozřejmě to ještě hraje, to chápu. Ale mám 19 sekund, to bych měl stihnout. Tak to bychom, jo, já ještě mu seberu. Jo, teď už mu dám mat. Dobré, dobré, super, no. Tak, nehrál to vůbec špatně ten borec, jenom tam zahájení se mi to opravdu podařilo. Tak, pojďme na další mrskn, pojďme na další rychlou partii, tak zkusíme tkat třeba Sicilku. No to je jedno, ale hlavně nestrácet čas. Tak, zkusíme kana, zkusíme něco, co vůbec neumíme, tak nevadí, tak. Třeba tak půjdu, to je jedno, já úplně seberu. Tak, zahraju sem, dám mu garde, zahraju D6. No a nějak, jo, mu bude se F4, mi tam bude asi upgebovat, já budu muset dáma C7 a kůň E5 potom. Zřejmě. Tak, dobře, to natáhneme, kůň D5. ED5, no, kůň E5, dáme garde. A pak už to budu moci sežrat, že jo. A kdo žere, ten má za 3. Tak, a jasně, F4 je hrozba. Král D7 se mi teda hrát vůbec nechce. Já přemýšlím, jak to vyřešit. Co E7, F4, SF6 vezme, má tam SF4 potom. Dobrá, já půjdu tak, on půjde F4 a já půjdu kůň G6. Možná bude moci, no dobrý, dobrý, no já na F4 půjdu určitě zde z G6. Možná se E4 může teďka, ale já jako nemusím spěchat s rošádou, jo, a to teďka mám prostě kryté, to tady, jo, vidíte, on jde takhle, jasně, on jde H4. Dobrá, já dám H5, na rošádu H5, ten kůň je tam v podstatě chycený, dobře, já dám H5, tady může být takový manévr. Kdybych třeba byl na tahu, jdu se C8 určitě, jo, tak já půjdu se C8, já vím, že visí, jo, to nevadí teďka. Tak šup, garde, jestli půjde SF3, tak to asi doberu a udělám už rošádu. Počkat, rošádu můžu dělat teďka, teď už můžu, jo, teď můžu dělat rošádu, dobrý. Jo, to je kryté, jo, to je kryté a rychle nějak SF6, věž B8, mám figuru víc, takže teď je důležité ty figury dát do... Richtiku, mě napadá F5 teďka, proč ne?
dáma e6 však případné král h7, mám sf6, jo, to je dobrá pozice, tak já půjdu sf6, dáma, nebo víte co, já uhnutím králem, ať tam prostě, já to mám, ten kůň je tady, on je jako omezený, ale kryje toho střelce, takže je to jako fajn. Ten střelec tu není vůbec špatná figura, to je silná figura, bere tady důležitá políčka. Tak, věž b8 určitě ano, on půjde sf3, já půjdu sf6. Samozřejmě to je silná figura, když to vezme na f6, asi dámu to seberu. A budu hrát na mat, budu hrát na jeho krále určitě, on dal teda b4. OK, dal b4, tak a tady nemusíme tak spěchat, nemusíme tak valit. No, musíme valit vlastně, musíme valit šach. A tady visí tuten. S tou už sežereme. Tak, jasně, on jde c6, hraje to na toho volného pěšce, dobře. No, tady to jsem přehlídl, teda upřímně, věž e6 jsem přehlédl. No, jsem nezahrál úplně nejlíp, ten kůň teďka je mimo hru. No, not easy, jasně, on se takhle potom. Tak ať tam jde. Jo, ale sakra, on půjde potom, když bere d6 a když jde. No, já mám ještě sem koněm, no, ale teda. To jsem ještě, no tak, to jsem ale nezahrál, jako zrovna dvakrát dobře tady toto. Tak, wow, teďka to nevypadá dobře. Teď to nevypadá vůbec dobře. To jsem si pěkně naběh. Teď to vypadá přímo blbě. Já už nemám jak zabránit, jo, on to hrozí jednoduše vzít. Tak to se vzdávám, no, tak to ano, chci se vzdát, to jsem bohužel potom nevládl, vidíte sami, stál jsem dobře určitě na výhru, ale nějaký moment jsem to prostě nevládl, nevadí, OK, to jsou rychlé partie, to jsou ty 3 minutovky, tady člověk musí valit, tak OK, pojďme na to. Tak hraje, nebo ne? Já to chci přerušit, ne, jako tady nebudu čekat, tak. Hrát dáme. Jo, jestli někdo nechce prostě hrát, tak to hned předuším. Toto je mrzko, máme rychlé tempo. Jo, co jsem tady zase klikl? Co jsem to udělal? Sakra, já chci hrát, počkat, tak pojďme jednou hrát online. Chci 3 minutovky normálně, no. Tak, OK, už nám to běží. Tak, dobře, pojďme E4. Tak, karoka, no, bože, dobře, kůň F3, jo, toto, aha, dobře. Tak háš, no, neboj, pojďme. Tak, výborně. Už jsme tam. Tak a dáme nějaký prudký útok. Proti nějakému, no, E5 tam může být, no, dáme E5 hned. Nevím teda, jestli teď jsem to zahrál jako nějak skvěle, ale dejme tomu. Dejme tomu asi C5 má hrát, nebo no, to už dáme G4, ať jde pryč. Já ho tam tak nějak úplně nemusím. A motiv jeho sebrat a sebrat na G6. To je samozřejmě, on měl hrát C5 podle mě místo SF5. A moje idea je sebrat na E4 a potom na G6 toho pěšce. A samozřejmě zaútočit na krále. Jo. Myslím si, že teďka nestojí vůbec dobře. Dobře, tak šup. No tak toho taky seberu. OK, tak to jsem mu toho sebral už dost. Máme kůň F3. No, střelce potom vyvinout někam. Kůň G5, tu je motiv. Dobře, zkusme kůň G5. Na HG5 vezmu sem a doberu a ztratí dámu. On může král C7 a já půjdu asi kůň E4. Jako to je dobrý, no, že ten můj kůň možná C8 může, sakra. Dobře, já toho koně, počkám, po C8 ztratím ho dá. Ne, tam mi dáma bere E6. Uf, ale musím dávat trošku pozor, hraju to zbytečně rychle teďka. Dobře, tak teďka stále na střelec E6 je dáma bere, ale ty vogo, jako bacha na to. Bacha na to, dobře, já toho koně už plesknu na D6, tam snad bude dobře, dobrej. Tak, a toto není hrozba, kůň D5 a dáma si už se mi uvolnila, dobře, tak teď dáme velkou rošádu. On bude asi kůň D5, jasně. A mám na pěšce víc, ale ono jako není to tak jednoduché, jako nějak to tady uplatňovat, protože
Nemám teďka, mu ty figury stojí dobře, prostě mu stojí všechny dobře. Na H5 bacha na SH6, já bych šel G5 asi. Jo, ať nemá střelit H6. Má tady toho volného pěšce, to je pravda, ale já teď doufám, že se mu ty tak jakoby zabednil a idea je věž H3 a jít potom pěšci. Tak, když to doberu na H3, on mi dobere na F4 potom. Dobrá, půjdem na to raději, jo, je to takový put sebezáchovy. Jo, mi dobere tu a já si pokryju toho pěšce asi věží. On půjde nějaké dáma F8, typuju, ano, stalo se. A já bych potřeboval, co teďka? Na E6 můžu dobrat? Můžu dobrat, já si myslím, že jo. Tím se dostávám i k tomu králi, což je tady pro mě klíčové, jo. Tak, on chce zahrát dáma F2 a chce to hrát na mat. Tak, a bude viset tady. Dobře, já mu nevěřím. Protože já tam mám kůň C4. Ale jako vidíte sami, jo, toto je drsoň, tady ten můj soupeř, jo, já to musím hrát extrémně opatrně. Tak, dobře, jdeme do protiútoku. Nebo tak je vlastně mat, tam je mat po dáma D6. Jo, to jsem musel všechno spočítat, všechno rychle, jo, jako vidíte sami, jo, jinak prostě bych dostal mat. Tak, teď jsem ho snad dostal, jo, protože hrozí dáma D6 a na král B7 je dvoutahový mat potom. To se blbě kryje, já jsem prostě rychlejší. Tak, já se jenom podívám, jak dlouho natáčím, tak OK. Jenom vám řeknu, že tady ty rychlé partie berou energii, berou daleko více energie než ty rychlé, než ty pomalé partie, než, nebo ty pomalejší, protože u těch pomalých partií je to takové prostě jako klid, tady musíte mrkat velmi rychle a daleko více se koncentrovat právě z hlediska té rychlosti, která bere potom tu energii. Tak, Borec tady přemýšlí Lichtensteinsko, jo. Jaké má elo vůbec? Jo, tak tady, co jsem říkal, jo, že dá mat. Podíváme, jaké má elo 2507. Tak, no a on se vzdal, jo, protože tam je mat. Dobře, dáme odvetu, ale jenom jednu, jo, ať už to dopadne jakkoliv. Dobře, kůň F6, E6, třeba já budu takhle, to je jedno, jo. Dobře, tak dáme tak, aby ho. Nechci, aby mi nasadil to, co jsem nasadil já mu. Tak, kuň G5, no, ten kuň je tam otravný, to je pravda. Tak, malá rošáda. Jestli já mám dělat malou rošádu, no moc se mi nechce, upřímně, jo. Moc se mi nechce, má tady nějaké F5 agresi, můžu velkou rošádu stále udělat. Jo, vidíte, že on se i připravuje na to, jo, a teďka, jo, to nezahrál vůbec špatně, jo, tady ty slabinky nějaké, jo, to zahrál teďka pěkně, tak já mu jdu, počkat, nehrozí, ne, to není hrozba, já mu to tady jdu vyhánět teďka, já může, wow, toto jo, ale toto není, toto nezahrál, dobře, to mi totiž pomohlo, jo, teďka mám krásnou pěšcovou strukturu, jo, to mi pomohlo určitě, jo, ještě do koncovky jde, no tak super, kamaráde, tak to je super, hraje strašně rychle, extrémně rychle tady ten borec, jo, tady je potom takový motiv. No, tak zahrajeme hned. Vlastně může tím pěšcem, on to má kryté, no, ale tam nás musí počítat s F6, no. OK. Nevím, jestli mám jít sem tím koněm. Trošku. To je takový motiv. Kůň C2, je můžeme trochu počítat, to nemusíme na tak. Ale OK, já půjdu sem, no, on půjde asi C4. Já to doberu, jo, už to můžeme připravit. A trošku to kůň D7 mi tady trochu vadí. Že mě pak chytne na toho pěšce, to jsem nezahrál asi úplně nejlíp. Dobře. Já půjdu, ale ten krále tady není úplně dobrý. Já to jsem nezahrál teďka dobře, upřímně. Jo? Jsem nahrál, trošku jsem podlehl. Není to minutovka, to tak nemusím tak strašně mrskat. Jasně, on to zahrál, jo, on to zahrál chytře. Zahrál jsem, napadl mi toho pěšce. Já můžu samozřejmě sem koněm, jo, to můžu, ale já se teď dívám, jestli tam není něco aktivnějšího. Můžu i sem a zahrát F5. Dobrá, já zahraju tady. Možná toto bylo lepší, jo, možná. Já to,
Může i obětovat kvalitu, může teďka, jo, a nebo takhle, ale já vím, že jsem ty pěšce pokazil, ale mě to nevadí, protože já je budu mít velmi aktivní, dobře, já půjdu tak. To je jeho problém, to je malá achilová pata, teďka ten pěšec na B3, když to vymění, tak to samozřejmě doberu. Tak, a on to hraje takhle, já už to chápu, on to chce hrát na to, že já budu mít zase problém s tímto pěšcem. Dobře, tak to doberu a pověš B3 šach, když budu sem dámy mat. Já budu muset se mnou, tak ono bude to zajímavá pozice. Dobře, beru. Jo, tady nahoru jsem nemohl. Prosím, a teďka máme oba takovou pozici, kde budeme tady otravovat. Nevím, jestli toto byl dobrý tah. Jo, já fakt nevím. Netuším, času málo. Času málo. Nevím, nevím, ne, nevím, jestli to hraju dobře, upřímně, já vůbec nevím, jo, on tady ten bodec to hraje hodně rychle a času málo. Ale jo, já si myslím, že to není jako špatně za mě, mám kůň E4, kůň bere G3. Já půjdeme kůň E4, tím jsem si všechno pokryl. On tady bude asi dávat věčný šach, já jako určitě se nebudu vyhýbat tomu věčňáku, nebo on jde sem. Dobře, tak já zkusím tady pár hra zašachovat, jak to jako myslí teďka. On to myslí takhle, dobře, no problém, tak. Ale má málo času, sakra, já tady. No dobrý, no já trošku jsem si nechal málo času. 36 sekund, to je málo, to je málo. Nejsem tak rychlý, no ne, nevadí, 35 sekund, teď jsem sám vědav, jestli to stihnu, tak to. Sekund. Jo, uf, tak to jsem rád. A to je borec, který hraje velmi rychle, jo, jako klobouk dolů, jo, tady ten borec, ten hraje extrémně rychle, viděli jste sami. A v zahájení mě dostal, si myslím, jo, tam já jsem teda vůbec dobře nevstál, ale pak tam tu kombinaci, co dal, to mi dal, ale dobře hrál, rychle, opravdu rychle a pěkně. Tak, dáme určitě ještě nějakou partii, ale přiznám se vám, že moje síla už, nebo ten je síla energie, už začíná pomalu vyprchávat, tak dobře, pojďme tady na to, dobře, dáme C6 třeba, jasně, on to hraje takhle, dobře, dáme B5. No, jako B4 někdy, jo, tak prostě, OK, ať si zahraje E4, to, jako ne, hraje to pěkně, jo, toto je v pořádku. A máme z toho takovou nějakou Francii, ne, takovou zajímavou, tak jako s myšlenkou B4 někdy. Já mám rád podobné typy pozic tady v té francouzské, protože mám jako v tom obrovskou praxi. Po AB4 ani nevím, čím to mám vzít. Ono i možná tím střelcem to není špatně. Jako pěšcem to taky bylo samozřejmě logické, ale ten střelec tam není špatný. C5 mi podporuje. Jo, já si myslím, že mám celkem happy pozici. Relativně, relativně happy. Nevím, jestli mám spěchat s tím braním na D4. No a udělám rošádu. OK, on má nějaké F5, to seberu, jo, na tom F5 a prostě budu mu se snažit nějak to centrum likvidovat. Tak dobře, tady kůň C6 je tah, který mě trošku vadí. Dobře, tak já půjdu plus tak. Bude asi, no, když nevím, jestli toto byl dobrý tah. Asi nebyl tak úplně, jo, na A5 mi visí pěšec, to jsem taky přehlíd. Sakra, já ty figury musím nějak, teď s těma mám problém s těma figurama. Trošku musím ty figury dámou na B, teď s těma zacházím blbě, jo, ale OK. Dámu dáme na B7, napadli jsme pěšce.
A možná F5 tam prdnu, protože ten pešec na E6 je krytý a ten střelec je taky krytý. Dáme F5, ať už dobře, či špatně. Jo, já nevím, no. A to mám pole E4. On tam totiž má nějaké dáma G3, teď je tam kuň E4, jo, že to kuň E4 prdnem stejně. To je, ten kuň je tam nepříjemný. Dobrá, tady půjdeme tak. F5 zahrál agresivně, dobře, tak E5. Kamaráde, tady ti visí ten hašašín. Tak, jasně, on šel tam, dobře, sežereme. Enšpila, dobře, dáme enšpila. Možná jsem neměl enšpila, ale je tu. A co teď? Co teď? Dáme G6? To je takové trošku... Trošku čudné. Dobře, půjdeme tak. A nevím, jestli toto byl dobrý tah. No, a to je jedno, no, stalo se. Dobře, dáme H5. No, to taky nevím, jestli jsem měl hrát. No, ten jeho král je takový trošku... Ne úplně richtig. Dobře, půjdeme zpátky. Dobře, půjdu tak. On to hraje rychle, no, má lepší čas. Toto je slabina, jo, na to se hned zaměříme. A dobře. No, může dobrat tu a tu potom. To jsem neviděl. To jsem neviděl, dobrá, no, stalo se. Tak, jdeme po tom pěšci. Jdeme po něm. Jo, a teď mě zhodí prostě, no. Jasně, chápu. Ono taky brání to není jako medulízání ani v té vážné partii. Jo, ani v té vážné partii to není nic příjemného. Na král H5 musím to... Jo, protože má věž bere, já jsem byl blbej, tam má věž bere G6, no, OK. Ne, to jsem, já jsem myslel, že má pěšcem jenom, jo. To je takový motiv, že dáte král G7 a jo, to jsem úplně ne, nechci hrát, nechci. Nechci, ale já se vám přiznám, že tady s těma úplně super rychlýma chmatákama se moc hrát nechce. Dám poslední partii. Já se taky cítím, jo, přiznám se, nejsem tak úplně zvyklý teďka hrát ty úplně rychlé partie, takže dám určitě poslední partii teď. Dobrá, postavím to takhle, třeba dejme tomu. Ono těch možností, jak to stavět, tady je hodně. Máme teďka tuto pozici, on dal E6. Dobře, dáme se E2. Vezmu to Ečkem. Dáme H3, ať nemá CG4, dejte hraje SF5, dobře, dáme A4, ať nemá nějaké B5. Na SF5 půjdu SD3, no a tak ztratil jsem tempo, že jo. Dobrá, on teda jde tam tím koněm, tak já jdu SD3. Nevím, jestli tak úžasný tak to střelec D3, ale tak jako má to, no toto seberu. Bere to věží, jasně, SF4, vyženu tu věž. A teďka se budu zaměřovat na toho pěšce na D6. Nevím, jestli dáma F3 byl dobrý tah, upřímně, to jsem zahrál tak rychle. Hraju to zbytečně rychle teďka, určitě to hraju, protože tam možná dáma B6 má zahrána tady. Ta dáma potom by byla lépe tu nebo tu, jo? Že jsem to zahrál možná trošku zbytečně zbrkle. Ale ne, že bych měl jako špatnou pozici, no a tu dámu jsem na toto natentuje někde tam. G4 mi nevadí, určitě ne, to doberu a prostě tou dámu uhnu. Nevím, jestli teda má hrát G5 teďka, zrovna tady se trošku oslabuje teda. Dáma C7 šel, dobře. A teď se jenom chvilku podíváme, jestli nemůžu nějak využít kuň E4. Zkusme. Když to dobere, to doberu dámu a tady právě, jo, už ten král je takový zaprděný tam trochu, jo, já si myslím, že to zahrál blbě, jo, tak kamaráde, to ti tam nic neudělám. Dobře, tak ten šach dám určitě. A teďka fakt tam nic není, no dobře, dáme H4, nějak to rozbije. A možná tam nic není, já tam nic nevidím teďka, jo. Já tam nic nevidím, no ty věže moc nechci měnit, ale co mám dělat teďka? To má slabé, dobře, tak já půjdu B3 teď jednoduše. A to prostě všechno si kryju, jo, jako všechno, možná půjde B5. A nějak prostě napadnou ty pěšce, no nevím, odkud má je mám napadnout, možná i dáma E7 může, jasně, teď tady toto zrovna... Jo, počkat, dáma E1 je král H2, tak to by ještě tak nevadilo.
Dobře, tak já půjdu dáma F5. A nevím, jestli toto byl dobrý tah. No právě, on má se do 7, to jsem taky neviděl vůbec. Já už to hraju blbě, ty šachy. Už to hraju blbě. Už to hraju blbě. Už to hraju blbě a už přestávám vidět ty věci, nevím, já se vrátit co to, no dobře, no, tak OK, vrátím se tou dámou. Vidíte, že jsem ztratil dost času, vůbec nic jsem nevymyslel, ale já ho držím naštěstí tady za tu D6, dobře, tak já půjdu teďka sem. To je výhoda, jo, že ho držím za tu D6, ale nevím, teďka se tam mám dostat prostě. Jo, dobrý, OK, já se tady smířím s remízou, já už sám stejně cítím, teda on nemusí, jo, ale jako rozhodně si nemyslím, že stojím hůř tady v této pozici. Jo, teďka vysí, on asi půjde zpátky tou dámou. Jo, tam dáma H2 možná byl motiv. Jo, že tady možná bylo, jo, OK, tady možná byl motiv dáma H2, možná, jako takhle to, teďka to, jo. Ale já se vám přiznám, že už moje energie je na bodě mrazu, teďka já už to cítím, jo, přestávám vidět. Takže já si myslím, že pro dnešek to bylo všechno tady dneska. Toho mrzkem samozřejmě budeme v budoucnu pokračovat, budu hrát tady ty rychlé partie určitě, jenom je nutno se na to trošku navyknout, trošku připravit víc, protože je to jako aspoň pro mě, možná ne pro vás, můžete schválně napsat do komentáře, co je pro vás náročnější, jestli hrát třeba tady ty 3 minutovky, nebo 3 plus 2, nebo 5 plus 0, nebo 10 plus 0. Jako pro mě nejméně náročné je asi hrát těch 10 plus 0, pak asi 3 plus 2, pak samozřejmě ty 3 minutovky, protože tady je to strašně důležité skloubit tu rychlost s tou přesností. Tak, já doufám, že jste si to užili, že se nám to líbilo. Moc děkuji za pozornost a brzy naslyšenou.